Jako víš, upřímně, z čeho jsem nešťastný? Ne. My nejsme vůbec nikde. Ty vole, já přijdu do Karlínského fóra a tam má prostě koncert Štěpán Kozub. Já přijdu ve 3 ráno zametat do O2 arény a tam si stand-up zkouší Štěpán Kozub. I na internetu je úplně všude. Já jsem byl tak zblblej, vole, z toho, že já jsem teďka potkal Agátu Soukupovou. Ona se nějak předklonila, vypadlo jí jedno prso. Já říkám, je, ty máš hezkou kozub.